Huawei Game Center si pro nás i na tenhle měsíc připravilo zatím největší promo akci, kterou jsme zatím mohli vidět. Zúčastně se mezi 14. až 30. červnem Midsummer Festivalu a soutěž o ceny v celkové hodnotě až 150 000 euro. Ano, slyšíte správně, 150 000 euro. Tento event se skládá ze tří částí. První část. Získej 30% cashback v podobě Huawei Points za první transakci a 10% z každé další. Huawei Points jsou Game Center měna v kurzu 1:1 vaší lokální měně. Část druhá. Točka. Utrať 0,90 euro nebo 22 korun a získej možnost zatočit, maximálně 3x denně. S trochu štěstí můžeš vyhrát 500 eurový kupon na jakékoliv nákupy v Game Center, což je opravdu hodně moc goldů do tanků. Část třetí. Pro opravdový platiče. Nakupuj v Game Centru, stakuj tím hodnotu všech svých nákupů a klejmě si hodnotné, dokonce i materiální ceny. Pokud máte jakoukoliv nejasnost nebo dotaz, připojte se na support Discord, kde vám mile rádi odpoví a pomůžou. Zároveň se tam dozvíte o nadcházejících akcích jako jedni z prvních. Odkaz nalezete v popisu tohoto videa. Děkuju moc krát Game Centru za sponzorování tohoto videa a my pokračujeme. Dnešní NRT bude trošku jiný, protože jak možná víte, jsem docela dost nemocný, tak podle toho zním a můj editor se mi nabídl, že mi nakomentuje dnešní NRT. Nakomentoval to podle mě moc hezky, tak mu když tak dejte do komentářů nějakou pochvalu, jestli se vám bude líbit a jdeme na to. Ahoj, já jsem Jakub a vítám vás u dnešního NRT. Jelikož je teď momentálně Xero zdravotně indisponován, tak jsem se s ním domluvil, že tento hashtag NDRT budu natáčet já. Kdybyste si mě chtěli někam zařadit, tak jsem spolueditor od Novina nebo Tomáše. Dnešní bitva bude tematicky s novým typem. Zaslal nám ji hráč Kenobi z klanu CZMAF. Já vám ty můžu ukázat jo, momentální statíky. Myslím si, že je to hodně dobrý hráč podle tohohle a myslím si, že i tady ta bitva to dokazuje. Je to na námořní hranici a můžeme se na to podívat. Vidíme, že má proti sobě docela do zápeče, když se tak na to podíváme. Má tam E-killčo, T57 a nějaký ty devítkový hevinky. Docela se teďkon, řekl, dobře rozjíždí na levou stranu, na heavy flank, protože si myslím, že na midu by toho asi tolik neudělal, protože prostě není to pohyblivý tank, který by tam byl rychle, to je jedna věc. Druhák taky nemá úplně dělo, který by tam nějak stihlo dát ten nástřel nějak efektivně a rychle. Takže se podle mě správně rozjel na heavy flank, kde tady teď momentálně spotnul dvě heavinku, M100 trostku a T57. A teď se najíždí hlavní herec T100. Vidíme, že to je kilo to nějak nezajímá, prostě si tady píkuje, jak jako uzná za vhodný, takže jako hned tady je vidět, že to asi nebude úplně nejlepší hráč a proto tady má Kenobi docela jednoduchou farmu u toho Egilča. Správně ho tady střílí do věže, hitama, myslím si, že úplně bez problému. To je kilo si pořád nedá říct a bude tady píkovat prostě, takže Egil momentálně nějakých 800 HPčkách a Kenobi už má 15 damage. Nyní se rozhodl, že si trošku přejede, aby měl výhodnější pozici na to E-kilo. E-kilo už má nějaký 4 kila, takže jako zatím ta bita probíhá docela pěkně. A teď už se rozhodl se úplně přemístí, protože tam už neměl na co střílet. Bohužel, tady ta rána do toho E-kila nebyla úplně povedená, trošku špatně imta bych řekl, ale tak nevadí. Teď tady pošlo docela pěknou ránu, takže si to vynahradil úplně v pohodě. E-kilo už má teda 80 APček a je teda na one shot a E-kilo pořád píkuje a pořád si myslí, že je jako v pohodě, no nevím. Tady bohužel, tady ta rána slítla do té skály, takže E-kilo pořád žije, no ale teď už přišel jeho čas. Takže Kenobi dopíná E-kilo a nyní, když vidíme, že prohrávají 2-1, takže budeme muset provést nějaký pleje. Tady myslím, že asi to prase kliklo tu M100 trosku, docela pěkná rána. Ale to je vedlejší, nyní už prohrávají o dva tanky a Kenobi se tedy rozjíždí a spolu s tím Conquerorem tady nerfnou to objekta, takže teď ho tady může pohodně dopnout. Takže snižuje skóre na 3-2, to znamená, že už to je
trošku hratelnější. Bohužel zase jim umírá tank, takže opět je to o dva tanky. No a ten Emil tady jako, nevím úplně, nebyl asi přítomen ve hře a trochu si tady lelkoval, nevím, co tady jako dělal, no. Zkrátka se asi moc nesoustředil na hru. Takže ho tady nážerně dopíná, už má 3 killy a všimněte si, že teď už jako, teď už je to docela jako, nechci říct nadějný, ale jsou dva a on má jako jedinej 3 killy, to znamená, že už jako, podle mě už v této situaci mohl pomýšlet na jednu medaili, se potom k tomu dostaneme. Vidíte tady na NMAským balkonku TP7, který tady dal jednu ránu, teď si tady šikovně trekne, aby mu úplně hned nespadnul. A najíždí na něj zleva Alien. Dávám mu jednu ránu, teď musím ještě říct, že si šikovně celou bitvu až doteď držel full HP, to znamená, že teď se mu ty HPčka budou hodně hodit a troufám si říct, že bez těch HPček by tady tu bitvu nebyl schopen zahrát takhle dobře, protože ty HPčka prostě jsou, ať si každý říká, co chce HPčka, držet HPčka je jedna z nejdůležitějších vlastností ve hře a je to strašně důležitý pro takhle pěkný hry, protože jinak bez HPček prostě nemůžete jako si strašně moc věcí dovolit a je to velký problém. Takže dává tady přes auto-aim ránu tomu Alienovi, ale jednu už je na ránu momentálně a momentálně se Kenobi ocitá v jedna ve 4 koloban situaci, kdy už teda je jako jedinej a má jako jedinej 3 kill, to znamená, že jako pokud, že už to je vlastně jenom na něj, takže je jeho rukou, jestli to vyhraje a bude mít rasku. Dopíná tady toho Alien, takže snižuje skóre na 1v3. A nyní se správně rozhodl, že vjede tu TP4, protože je to pohyblivý tank, je to metko, nepříjemné, je to sice jako devítkový tank, ale to vesměs nevadí, je to pohyblivý tank, mohl by mu ke konci způsobit docela potíže, takže správně se na něj rozděl. A teď si myslím, že další správné rozhodnutí je to, že se otáčí na tu TP7. Nechá tu TP4 prostě bejt, je na ránu, takže opak v průběhu může vyřešit. Nyní vidíme, že to E-kilo, teda ta, pardon, TP7 se rozjíždí na něj. Bohužel tady trochu by řekl uspěchaná rána na to, na tu TP7, možná si to mohl líp aimnout, ale chápu, že tady to už je jako, tady v té situaci už člověk přemýšlí trošku jinak. Naštěstí teď proměnil ránu a to E-kilo, ta, pardon, opět E-kilo, jsem řekl, nevím, co mám s tím E-kilem, pořád možná tam, jak byl ten hráč, tak ho mám pořád v hlavě. TP7 jednu ránu z klipu bouncuje, to znamená, že má o 400 HPček víc momentálně, což je určitě výhoda do zbytku hry. Pěkně tady dopíná tu TP7 a momentálně se rozhodl, že vyjede tu 54, což je určitě dobrý play, potřebuje se zase zbavit děla ve hře a nepříjemného tanku. Bohužel mu dala ta TP4 ještě jednu ránu, to znamená, že teď už jako si nemůže úplně jako dovolit nějak hospodařit s těma APčkama neefektivně. Vidíte tady M103, bohužel tady ta rána nebyla špatně jinutá, ale prostě měl tam velký úhel na ten pás, jo, takže to bohužel jenom treklo a nedalo to žádný damage. Tím pádem už je teďko na ránu a M103 je prostě na dvě, jo, to by musel by ho pěkně rolnout, což upřímně jako šance, že dá takovýhle high roll jako je, ale není tak velká upřímně, jo, takže musí počítat s tím, že je prostě na dvě rány. To znamená, že už se teď fakt musí dát velký pozor, aby ho ta M103 nikam náhodou neprobila, protože tady tu bitvu určitě zahodit nechce a já se mu nedivím. Momentálně teda vidíme, že M103 mu dává, bych řekl, fail hečko, protože tam bylo 515 a on posílá ránu a teď už to je jenom o tom, kdo říct nabije a náš hrdina Kenobi stíhá nabít. Tím si zajišťuje svůj 7. kill, vyhrává 1v4 situaci a má 6500 damage a 2,5 litru nabouncováno. To znamená, že hodně pěkná bitva, smekám v této bitvou a určitě si zaslouží být hashtag NDRT. Když se podíváme na ty ocenění, tak tady má samozřejmě Emendo, jak jinak. Koloban za 1v3, že jo, ta za 1v4, ale za 1v3 a víc situaci. Velkou ráži a má tady samozřejmě rasku za 7 killů
alečnička za 4 kila víc a tu ocelovku a nějaký zbylý stužky. Takže za mě jako klobouk dolů, pěkná bitva a myslím si, že to je hodně tematický, jelikož prostě typ vyšel nedávno pár dní zpátky, takže pěkná bitva, děkujeme, že nám to Kenobi zaslal a ode mě to bude téměř asi vše. Tak jo, já vám děkuju a příště už se k vám bude hlásit Xero. Tak jo, děkuju vám, mějte se hezky a zatím ahoj.